Jej, a ty pojedeš sem. Jak Lákej je tam, kde je větší turismus. Tam by to mělo být účinnější. Okay. To zní jako logicky, no. Pozdě. Nevadí. Aha, demokracie. Cool. Rozumacit. Počkej, mimochodem. Nerkeping. Archeolog. To je jenom prošvih, sakra. Tohle nevím, jak funguje, abych se přiznal. To je naturalista. Takže uvidíme, jak to funguje. To jsem ještě nedělal. Nic, když si něco uvařit, zase přijdu. OK, tak si něco hezký uvař, dobrou chuť. Takže už budeš mít Magna Carta. To už bych měl mít, ne? V roce 1806. Ještě jednou ti to hapne. Koukám, že Twitch dneska nějak hapá. Snad... No, záznam by měl být v pohodě, ten se nahrává mně, takže jako to není problém. A jo. Čus, budeš dnes hrát i Dota 2? Čus, ne, dneska je civilizace. Ha. Proč je to dole zase všechno? To si můžeme dovolit. Čokoláda je fajn, nemáme ji a peníze potřebujeme, takže proč ne? Je to sice skoťák, ale... Co? Na plat. Dobrá. Můžeme zavřít. A nemáme samozřejmě co dělat. To nevadí. Nemá pohyb. Shite. Tak, tady se to... Já se bojím, že mi to sebere... Ne, já můžu sem. Nemůžu, tam je ten. Aha, tak jo, tak to děláme tady. Jak to se naplat? Skotská čokoláda je vyhlášená. OK. Boosted. Cool. Jo, ono to udělalo kolem celého takhle... Yosemite National Park. Cool. To je hezký. Máš dost blbý internet, co máš za internet, Michale? No, výborně, ropa. A my chceme rádio, protože to má One Great Work of Music slot. All tiles in the city for plus 4 appeal plus 100% tourism from improvements and national parks in the city. To by bylo dobrý postavit tady, ale tady bychom to nikdy nepostavili, to trvá moc dlouho. Co nemůžu, proč nemůžu? Dvě kola, okay. Zde, co vykopeme? Montezumy artefakt a spis. Mhm. Máme ještě nějaký? Tady máme. Jak jsme na tom? A kdy bude další stream z Doty? Popravdě nevím, protože tenhle týden měl být zítra, ale zítra... Zítra jsem chtěl Dotu, ale zítra pravděpodobně bude Sudden Strike 4 Pacific.
Takže a pak jsem to chtěl plánovat v sobotu, jenže v sobotu je první sobota v měsíci, takže bude GeoGuessr. Takže v neděli nejdřív. Možná ještě ke všemu. Hold. Je toho moc. Je toho teďka moc. A jo, trade routes to an ally city provide. OK. 25 discount on purchases with gold. Ooh, cool. Yes! Teď musíme vybírat tohle. All improved nitrogen and coal resources yield plus 1 additional resource per turn. Potřebujeme to, my toho máme strašně moc. Takže asi úplně ne. Spíš bych unit maintenance cost reduced. To by bylo docela fajn snížit tu cenu těch jednotek, protože my jich máme dost a sedí nečinně a úplně mě to trošku yields gain, pillaging ne. Production ne, accumulate ne, combat strength ne, some friendly ne. Dáme tohle. Což bez obrazu a bez zvuku, ale chat vidím. Ty vole, chat je skvělý, teda Twitch je dneska fakt skvělý evidentně. Jedna amenity to all cities with a speech, jasně, establish governance with, jasně, to je v pohodě, to všechno chceme. Co dál chceme ekonomickýho? Něco na produkci zvýšenou, 25% gold and production in cities, not on your original, jsou jenom dvě. A slabý ještě ke všemu, což by je podpořilo, ale 4 housing and 2 amenities to all cities with at least 3 special districts. Ech, nevím, kolik mám. To mám možná, těch mám docela dost možná, ne? Možná všechny města, které mají skoro všechny města. New deal, dáme new deal. A 30% builders and newly trained extra culture from buildings in theater squares plus 50% if city population is 10 or higher if district or higher plus 50% if district has at least 3 adjacency bonus. Tak. 2 science, culture, faith, gold from each city you are suzerain of. To je fajn. Protože máme hodně suzerianů. A OK, zkusíme to takhle. Vidím demokracii, vidíš správně. Zkoušej restart nebo pauzu a znovu play na stream, mě to pomáhá. Zkoušej F5. Asi jediný, co se dá dělat. Have a themed building. Tohle chci, Sydney Opera House, to musíme mít. To musíme mít. Tak. Zde máme co? Aerodom. Možná bych to chtěl postavit trošku to letectvo taky. Začít s tím. Tady nám to ale zaplaví, takže to uděláme sem. Uděláme to sem. Zde uděláme, potřebujeme, penízky máme, nám hezky stouply ty penízky, to je fajn. Ale housing nám všude klesl, to není fajn. Penízky nám ale budou stoupat, takže si můžeme dovolit udělat tohle. Ale to neřeší tohle. To máme tady. Jak jsme na tom všude teda jinde? Protože všude v těch městech by mělo být 3 distrikty aspoň. Jasně. Horší to bude asi s jídlem, ne? Jídlo je dobrý. Okay. Socha svobody za 21 kol, pok, určitě mi to zase někdo sebere. Jednu ropu, jeden zlaťák.
ty jsi štípálek Montezumu. Teda 210 zlaťáků v podstatě, proč ne? Bychom měli sami taky někoho ještě skontaktovat. Na to vždycky zapomenu. Cool. Cool. We should consider where to build these. Okay. Jo, koleje. No, to nevím, jestli na to máme, na to takovýhle projekt teďka. Mimochodem ropa kde? Máme ropu někde? Ropa, ropička. Tady by měla být ropa, ne? Třeba jako si myslím. Ropa, ne? Nebo máme už odhalenou? Kurňa. Měli bychom jí mít to, že my nemáme ropu zase. No tam je... Pok! Tady bude další město. 1, 2, 3... Ah, tady bude další město. OK, cool. Cool! Peníze! Settler 870, půjčte si někde, kde můžete. Vysypte kapsy, rozbíte prasátka. Potřebujeme peníze na setlera. Yes. Ha. Gilgameshi, slunce jasné, make a deal. A my toho zase tolik nemáme. Nechceš cukr, kámo? Co bys mi dal? Jeden zlaťák? Co kdybys mi dal zlaťáky za kolo? Sorry, jako. Je rozbitý tohle. To už nám chce dát. To už nám nechce dát. Ale to já ti nechci dát. Tak. Ty bys měl mít hodně peněz, ne? Nebudeš mít hodně peněz? Skončil nám soundtrack. Tak. Moc peněz nemám. Oni nemají moc peněz, pánové. Co bys zdal za... Fakt nefunguje. A 90 zlaťáků? Ti turisté už vážně neví, co je dobré. Vždyť ropa je moc dobrá. Používá se v kdečem i v jídle. No, úplně ve všem. A proč ne? Potřebujeme peníze. Máš peníze a ty máš spoustu surovin. S tebou obchodovat nechci, sakra. Tady moc jako na výběr nemáme, ale... Ty vole. OK, tak evidentně pláčem tady na špatném hrobě. Wow! Šajt. Korny. Vydrž, že se ta zpráva zobrazí asi za chvilku, jestli se teda vůbec zobrazí, protože dneska Stream Elements funguje skvěle. Každopádně moc děkuji za donate. Tvou zprávu si přečtu jistě brzy. Co máme tady? To je naše. Našli jsme oštěp. Výborně. A máme tady ještě někde něco na tomhle kontinentě? Nope. Myslím, že dole bylo něco, ne? Ne. Hele, on tady nějak zakládá města, to se mi nechce líbit. On se zase rozšiřuje, myslím, že je čas na válku. Pojď sem. Tak. Ne, nezobrazí se to. Tak to uděláme jinak.
se na to podívám, jestli se to zobrazí tady. Ale neměl bys nějaký tip na nějakou strategii podobnou Age of Empires 3 nebo Paraworld, a aby měla kampaň? Paraworld neznám, Age of Empires 3... Tyhle strategie si teďka moc nenosí, no. To on z ty RTS-kový. Počkej na Age of Empires 4? To bude brzo? Snad možná otazník, nevím, chyst je v plánu. Jinak nevím, co teďka vyšlo, RTS-ko... Bannerman, zkus se podívat na Bannerman, Bannerman, myslím, že... To je jako taková RTS-ková strategie. Shite. Shopping mall. Ono to je v neighborhoods, ok. Hele, prvé podáme arénu teda. Nazdar, draku, vítej, čau. Psal o doporučení strategie. Děkuji, Michale, díky. Potřebujeme tohle kvůli tomu shopping mallu, anebo... Jo, tady dáme neighborhood, tak. Tohle potřebujeme. Dva writing slots. Art slots a music slots. Královnina knihovna, no tak to chci. Tady máme strašně pitomej ten. Ale strašně pitomej housing. Děláme entertainment komplex možná tady někde. Nemáme tady kde, jak to udělat. Kanál. Můžeme postavit tady a oni by pak ty lodi mohli přes to. No. To je fajn, to je hezká taková budova. Hodně situační teda, ale... Theater Square, že bych udělal Theater Square tady zase. Kiva byla za 13 kol. Theater Square. Co tady? Dostaneme 3 envoje, when you are the suzerain of city state, this city receive plus 15 bus. Díky moc za další donate. Korny. Tak pak koukni na Paraworld, je to celkem dobrá hra, ale celkem stará. Jak stará? Vůbec to mi nic neříká, Paraworld. Moc děkuji za donate. Para... Je to tak, je takhle starý, jakože to není ani na Steamu. Aha. Jo, 4:3 starý. to je zajímavý, to mě minulo tohle, to. Dinosauři, ok, to je hezký. Trošku připomíná jako, jenom tím tématem nějakým prehistorickým, řekněme, Original War, ta česká strategie, to bylo taky super. Kilva Kisivany. Types bonusy provided city states, you are associated to... Počkej. Plus 15 boost. K tomu typu surovin, který dávají ty city státy. Jestliže jsem suzerian 2 a nebo více city států, nebo městských států, of that type and additional 50... to je vždycky tak jako úplně delikátně podmíněný vším možným. Ne, nejsme. Asi na to prdíme, hele. Jsi zpět? Co jsi uvařil, LG? Povídej. Co jsi udělal dobrého?
jako doporučíš Age of Civilization 2 na Steamu za 5 euro? Není to náhodou mobilní hra? Aj, mi zatkli špiona. Proto mě denouncnul. A... Jo, počkej, my jsme enemy spy, okej, okay, spy, skoty, skoťáku. Mír. Parabola té dinosauří strategie, mám krabicovku, ale prasklo to kvůli tomu cvakátku, který je u všech DVD, já to nenávidím. Se mi to rozbilo, takže už nerozběhnu. Pak byla skvělá i český dubbing, měl na vysoké úrovni, OK. Nic vám nedám. Co jsme to postavili? Government is freedom, and with freedom is justice and patriotism. Radio is the theater. You don't stumble upon your heritage. Operu chci. Orsák jsme postavili, kde to bylo? Kde jsme to stavili? Tady. Co to dělá? Jsem to zapomněl od minula. Tady se to nenapíše. Shite, co to dělá? Two worlds first civic. Vachias, vítej, díky za follow. Vítej, vítej. We have discovered a new source of ship. Oh. Shipwreck. Send an archaeologist. Okay, potřebuji archeologa. Potřebuji archeologa. A... Jo, to bylo tohle. To máme všude. Tady máme jeden. Tady máme druhý. Tady máme třetí. Všude tak nějak kolem, okay. To je prostě archeologická vykopávka na moři, předpokládám. Asi pojedeme tohle teďka. OK, Civic. Nuclear fusion technology. Oh. Shopping mall. Shite. Máme tři envoje, kam to pošleme? Můžeme poslat přesně sem a budeme Suzerianem v Buenos Aires. Můžeme poslat přesně sem a budeme Suzerianem... To bych chtělo, tady máme... Jo, to není naše. Kupého. OK. To bude dávat co? 2 gold in every bank or in shipyard building. To moc není. Diplomatik... Proto máme tolik diplomatik, protože jsme Suzerianem. Okay. A oni měli, skotáci měli Suzeriana v tam, to je výborný. Že si to... Jo, jo, takhle, Seira, zapečenej, okej.
Znám něco podobného, taky jako bramborový placky. Jedná se o příběh tří vědců, mimochodem Korny, děkuji za další donate. Paraworld, jedná se o příběh tří vědců, kteří nevědomky spolupracují s lidmi, kteří se dokázali dostat do země dinosaurů. Postupem času se však dozví a nakonec budou bojovat proti nim. V celé kampani jsou tři rasy, barbaři, nájezdníci, pouštní klan a došly slova a mně došel text. Proto si to musím otevřít jinde, tady je malý okýnko na to. A došly slova, aha jo, takhle, to by došly slova. Já myslím, že mě došlo okýnko, ale to by došly slova, tak jo. Taky se mi sekl stream. Hele, já za to nemůžu, u mě je všechno v pořádku. Dneska Twitch má total... To, bohužel. Jasně, budem kámoši, proč ne? Son, have you seen the reign of God? It passed and entered beneath the mountains of God. There will be a ring in the sky where the water of God has passed. Cože? Přírodní wonder? Aha, a proč jsme ho odhalili my? A možná protože jsme... my jsme Suzana i Brunei. Okej. Okay. Taky veřejný oznámení asi jenom. Zpět refresh pomohl, já nevím, co na to říkal, na co na ten Sejra, že znám bramborový placky, podobný. Tady máme tohle, tady máme tohle, tady by to chtělo asi... Buildra, chceme trácet, nechceme, chceme šetřit teďka, ale za cíku, běž pryč s tím Steamem. Matyáš nějak rozrůstá své hordy. Kulturní, ale my máme teďka spoustu budov možných, nových, které budeme moci postavit. Dvě aliance, own three privateers, to určitě ne, tak. Two oil power plants, to bychom se mohli k tomu někdy dostat. Three biplanes, to jsme boostnuli vlastně, okay. To bychom mohli do toho trošku se posunout. Broadcast center, jop, to potřebujeme. Univerzita by taky byla super asi. Sakra. Za to nemůžeme víc. Kana. Můžeme takhle jako celý to... Můžeme asi co? Celý... To by teoreticky šlo. Shopping mall anebo broadcast center. Kde stavíme bibliotéku? Takže tam uděláme ty věci, takže tady uděláme shopping mall. Jasný. Broadcast center. Proč nemůžu postavit Medieval Walls? Protože už se to nedá postavit v téhle éře, co jsme? Nebo jaký je důvod? Jsem měl možná postavit předem všechny zdi, co? A teď už to nejde, teď už to nepostavím, že jo? Je to tak? Funguje to tak? Je to tak, funguje to tak.
No, dneska teda Twitch zklamal. S tím, jak funguje. Respektive nefunguje. Můžeme tady postavit... Opera v Sydney 84, to je moc. Bitevní loď, to je hezké. Ty broadcast centra postavíme všude. Hudebníky, další budeme určitě získávat, tady spolu bojují o to náboženství, jen si to užívejte chlapci, já jsem jednou rád, že nemusím vytvářet, nestihl si postavit Ancient Eras, díky které už nejdou postavit a tím pádem nejdou postavit ani ostatní. OK, dobře, takže je to tak, jakože do určité doby nepostavím nějaký zdi, tak už to dál nemůžu postavit, dobrá, to je fajn, no. Takže s tím přicházím o turismus. Jep. Cool. Sumerský agent byl zajat, paráda. A tady založíme město. Helmstadt. Opera v Sydney. Musíme zde. Tady to bude nejrychlejší. Tady to bude nejrychlejší. Nope. Jasně. Ekonomickou alianci zase bereme. Proč ne? Fun loving. Královněna biblioteka. Super, to znamená, že... Můžeme malíře vzít a hudebníky vzít. Kolik tam máme slotů? Tam máme 2, 2, 2, co? Počkej, tady jsme. Jo, ono nám to tady dává neupozornění na ty nový ty. To se celý tematicky to! Jasně, to je dohromady, já myslím, že to bude zvlášť 2 a 2 a 2, ale ono to je dohromady, to je vše, wow. A v Jönköpingu a Uppsale můžeme postavit archeologa, už jak na to se musíme podívat. Takže potřebuji spisovatele, potřebuji malíře a potřebuji hudebníka. Malíře máme, hudebníka máme a spisovatele nemáme. Nemám ještě jedno malíře. OK, takže hudebníka. Boom. Yes. V Uppsale můžu toho archeologa. Ano. Nedám ti Marka. Marek je můj. Furt chce toho Marka. Chce tu sochu. Co s ní budeš dělat? Dáš si... Skvělé. Až na to, že tady loyalty... Full loyalty za 16 kol tam pracujeme na tom, abychom snížili nebo vytvořili nepokoje a snížili loyalty a za jedno kole zase naplno, takže skvělá práce. Rekrutuj. Okay. Co on může dělat? Jo, počkej, ty jsi ty. Jo, jasně, klidně. Jasně, takže tam máme dvě hudební díla, teď tam dáme El Greca.
Okay. Inženýr dělá co? Další dodej od Kornyho, moc děkuju. A nakonec nějací Číňani, ale ty si už moc nepamatuju. Také získáváš nové technologie a svoji hlavní budovu přesouváš z první epochy až na pátou. Také má každý klan své titány, barbaři, triceratopse, pouštní jezdci, T-rexy a Číňani. Už taky nevím. Ok, to zní zajímavé, no. Jo. Dřív ty strategie... District regional buildings provide plus 2 production, district regional buildings reach 3000. Mně se to nechce zjišťovat, takže to dáme sem. A... Ty vyleveluješ, kamaráde. Demolitions... dneska ty strategie, oni se vracejí, teď začíná být nová éra strategií, jo? Teďka už se to zase začíná rozjíždět, letos prostě vyjde neskutečný množství strategií. To je teďka fakt na vzestupu tenhle žánr. Ale dřív prostě ty strategie měly něco do sebe. Něco víc do sebe. Až si znovu nabídne Economy Alliance, tak s něho můžeš vytří aspoň 30 goldů za kolo. Aha. Ski resort. Estadio de Maracana. Stadio. To jsou věci. Nope. Jak jsme na tom? Strašně pomalu získáváme ty turisty. Ale strašně pomalu. Přitom jako máme brutální náskok v rámci kultury, ale prostě pomalu ty zahraniční turisty získáváme. Cool, tak teď potřebuji spisovatele ještě. Teď ještě potřebuji spisovatele, kterýho... No, ajajaj, to mě nějak předhání. Ten mě nějak předhání. Generála. Co děláš? Instantly create spec ops unit with one promotion level. Proč ne? Zkusíme, co se dá dělat. Rock band, unit, jednotka rocková kapela, cože? To je zajímavé. Dobrá. If God had really intended men to fly, he'd make it easier to get to the airport. Co oni dělají? Paradrop. Spec ops. Wow. Fast movement. Hill terrain. Tak. A peněz máme kolik? Peněz máme, jaký peníze máme? Bude hrát falešně s tím ohluší všechny nepřátelé a ti nebudou schopni se bránit. Zautočíme na Azteka. Ať se někam pohneme.
3 ty archeology. Ne. Ne. Můžeme ho nějak vyprovokovat, Aztéka? Stále nemáme tu ropu, no. To je zásadní problém. Oh, shit. Pokud bys měl zájem, mohl bych ti poslat celkem, bych byl rád vidět tě jí hrát, ale asi by byl problém s kompatibilitou, protože mi už nefunguje. Jo, a ti Číňani jmenovali dračí klan, a jejich klan byl Seismosaurus. Hele, s kompatibilitou by byl určitě problém, to se jako o tom iluze nedělám, to za prvý, a za druhý teď jsem v takovém stavu, že absolutně nemám čas na něco novýho a to přidávám furt nový hry. Nestíhám Dotu, nestíhám, teďka ještě mám v plánu jinou hru a teď nestíhám novinky a nenikdy. Bohužel. Rád, jako měl jsem v plánu dělat nějaký jako kdysi retro. Vždycky jeden den třeba streamovat nějaký retro hry nebo něco. Ale vlastně není kdy, no. Není kdy. Shit. Oni se nemůžou ani vyměnit, to je na tom to nejhorší. Víš co, pojď sem. Naříč pionovi, aby tam rozšířil chřipku. Tak dík. On má katapulty ještě. Co řešíme? On má katapulty, sakra. Rozmístíme bombardy a jdeme na to. Má katapulty a halapartníky do prkínka. Tady má ropu, ani to nezabral. Co jsme získali? Artist. Já potřebuji writera, sakra. Přeskočili jsme. Francis Scott Fitzgerald. Super. To potřebuji. Tak. To nemáme. Ale kam dávat ty naše super umělce? Máme tolik umělců, že to nemáme kam dávat. Tak. Já bych je mohl dát do korpu, ale... No my je pak dáme do korpu asi. Teď je zatím necháme bejt, si myslím. Tak, tady počkej. Nebo dáme hnedka do korpu. Zatím to necháme bejt. Tak. Jak jsme tady na tom s tímhle? Tady jsou dvě naleziště hliníku, který nezabereme. 1, 2, 3. Já zabereme. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Nic. Máme někde ještě nějaký hliník? Máme letiště, to je fajn. Ale hliník jinak nemáme nikde. Ok, tak to je marné. Můžeme tady koupit letadlo? Můžeme, ale nemáme na to peníze. Jo, a my na to potřebujeme hliník. Hliník se odstěhoval do Erebra. A tebe bychom mohli asi spojit. Tak, tebe spojíme. Tam nejsou, jo, jsou tady ty hvězdičky. Okay. Tebe spojíme. Enemy spy escape, sakra. Jdeme zbušit? Jdeme zbušit. We have furthered our agricultural technology yet again. Each farm that we build next to another
Teprv? Teprv? Okay. Farmy mají bonusy, když jsou vedle sebe. Tak, chceme tanky? Já bych rád ponorky. Ty atomovky z ponorek jsou fajn. Kde jsou... Kde je atomovka? Nuclear fusion... Tady, nuclear fission. Ne, tady, tady, počkej, co na to potřebujeme? Tohle. Dobrá. Tak, spí. Production. Subkol, to je moc dlouhý. Ferris wheel. Amfiteátr. Mám writing slot, ale my nemáme. A dostaneme writing point, což je fajn. Tak jo no, tak jak to můžeme rozjet? 4 kola Eiffelovka, cool. My máme Casus Belli Territorial Expansion, to bychom teoreticky mohli asi dát na něj, ne? 75 grievances, declared war. Jasně. Teď jsme na druhém kontinentu, tebe se to vůbec netýká, Roberte. Tebe se to vůbec netýká, Bertíku. Zahajte ostřelování! A tam je jenom jedna populace zatím. To nevadí. Au. One of your great generals has overseen... jeden z našich velkých generálů byl svědkem vítězné ofenzívy proti nepřátelské jednotce, tak to je výborný, tady dostáváte fakt jako za cokoliv pomalu. Tyhle věci, dom Mohe na Džaro, to dáme, tak. Pal, hele, už to můžeme upgradenout, ale pal, zatím to rozstřílíme, upgradeneme to až... Až. St. John, Victoria za 15 kol, 20 zlatáků, no to je krásný. Vybereme produkci zde. Asi sewers. Je tady tragický housing. No, vrtíř. Chceš tři... oni chtějí ropu teďka. Tak jo. My to tady budou spamovat diplomacie. Budou spamovat diplomacie ropou. Nebo s ropou. Můžeme troj... On tam nedojede, co nevadí. Ty tam dojedeš. Se utkal, výborně. Vy byste mohli... Hele, jak funguje tohle? To by mě zajímalo. Má tady někde nějaký ten? Parchant? Encampment?
Nevím, vyzkoušíme to, uvidíme. Uuu, au, tak to je masakr, to je dobrý.